jsem si vzpomněla, jak jsi nám poslala o tom magnetickém poli, jak jsou tam ty dimenze, jak nějaká... Já vůbec nevím, já si na to nám poslala odkaz o magnetickém poli Země, že ono se nějak mění, jestli tě mám tak přesně vzpomněla. Ne, to ono to vysvětluje, to já mám takové věci posílám třeba, aby jste chápali, když mluvím o té Agartě. Protože oni tu Agartu mohli vidět vždy, když ten elektromagnetismus toho magnetického pole byl v určitém úhlu. Tak se tam vytvořil ten pás, který jde právě k tomu Neptunu. Ale to je zajímavé, že já, tak jak já vidím Atlantidu spojenou s Marsem, tak tu Lemurii já vidím také spojenou s Neptunem. To je voda. Atlantida je Mars a ty vlny, když bych jako viděla to propojení, tak se mi ukazuje Neptun. Ale ne ten zodiakální Neptun. Ale on měl navnímanou tu Agartu. Oni znali to točení těch magnetických polí. Já si myslím, že tam se dochovaly některé studie, že se k tomu potom dostali nějaké další vědci, kteří to dál studovali. Ten úsek těch znalostí o tom, to, co je nám dovoleno vědět, tak ten je tedy malý. Ono, já to tam vidím, že se to tam tak mele, točí. Že se tam, ta Agarta, ona je pásmo promítaná, takže ty tam můžeš vstoupit a tam se promítají jiné bytosti, které tam ale nejsou. Ale on se tam mohl odinut promítnout a skrze to pásma Agarta s tebou jednat. Takže ta Agarta je nebezpečná, ale prochází tou zemí. No, ona je to je přechodové. Oni to nazvali tou Agarto, ale já ji vidím v takovém šroubovitém pohybu teď. Že ona se tam... jako šroub... Spirálovitě točí? Ne, spirálovitě. Ona se točí tak dokola, žádná spirála. Tak jak byste si představili nějaký takový ten útvar z kobu, která má rýhy, tak že se otáčí a ty rýhy tam. A to je asi kvůli tam těm pohybům. A to by nemělo být. To znamená, že se tam ty energie z toho pásma, jak já vidím, nahuštují, že tam jako vzniká nějaký koncentrát. Určitě, to je vždy na to slunčko. No. To je vždy to tam a k tomu vždy dojde. Ale ono to se vždy odehraje ještě silnější jsou, když je příliv. To teď vidím, když je silný příliv a odliv, když jsou ty super úplky, když potom jsou tedy ty přílivy a odlivy, tak tam dochází k agartickému točení. Jako nejsilnější. Dává do pohybu. Oni si mysleli, že jsou v Agartě, protože ona se jim tam otevřela ta iluze, takže s nimi někdo jednal ve filmu a oni byli jakoby u toho filmu.